O zhruba 400 metrech čtverečných. Ty vole, to je divný, to zní divně. Podíl na zahradě. Byt 4KK se dá využít i jako vícegenerační. Vícegenerační, vole. Vstupní chodba s vestavěným nábytkem má vlastní šatnu s ještě vlastnější koupelnou. Ty mi nemůžeš dát nějaký signál, viď? Kamera, akce. A to i přesto, že je uprostřed přírody. Ne, to je blbost. O velikosti 85 metrů čtverečních a rozměru 2 plus... To je blbost. Poprvý, jo. Tak pojď, kamera, klapka, akce. Dům vytápí kotel na peletky s perfektním zásobníkem. A s velikým, viď? A poslední... No to je blbě. Ne, znáš... Jo, jo. Jsou skleněné dveře, které otevírají... Ne, to jsem řekl blbě, ne? Ložnice se... Znovu. Část postelí, část druhá šatna s přípravou na, na výřivku. Na výřivku. Kamera, klapka. Kamera, klap, co? Prostorna. Je navrhovaná zahradním architektem. Co? Léta? Přemýšlíte, že byste, kde byste si něco mohli ogrilovat? Ty ogrilovat. To se v tom blbě mluví. Stačí už jen si užívat. Já jsem neřekl zahrádka. A tak je ideální čas na to koupit si chatku. Počkej, tam si odpadnu, že jsem nervózněl trošku. Jirko, co to tam dělá? Stojím ty nohy a tohle toho, dobrý? Nohy tam nejsou vidět. Tak proč je mám? Chatka o podlahový ploše, zhruba dva na dva... Dva, dva. O podlahový ploše. Ploše. Záchod se splachováním, kuchyní, stylovou koupelnu. Chatka o podlahový ploše. Chatka o podlahový ploše, zhruba 22 metrů čtverečních. Jo. Jo. Já jsem počítal se schody v hlavě, ne, tyvo. Auto si pohodlně zaparkujete pod přístřeškem, takže i když bude liják, Jirko, na druhou stranu. Na druhou stranu. Auto si pohodlně zaparkujete pod přístřeškem. Auto si zaparkujete pod přístřeškem, takže i když bude liják, tak domů dojdete suchý. Tak jak vidíte, ne všechno se vždycky podaří, ale důležitý je se k tomu postavit s humorem. Děkuji za přízeň v roce 2022, těším se na další spolupráci v roce 2023 a přeju vám, ať si ten nadcházející rok náležitě užijete.